Ahoj lidi, vítejte u nového videa, tohle bude video z Robloxu. Zase budu hrát do Doors. Dejte like, odběr, nevím, všechny tyhle věci a můžeme jít hrát. Prvně to asi najdu. Haló, připoj se. Co to nechce připojit? Wi-Fi mám? Už se to připojuje. Aha, to musím nechat načíst, jo. Tak, už se portujeme. Co koupíme? Mám 122, tak já určitě koupím asi lighter. Nebo flashlight. Spíš flashlight. Jo. Tak, to by tak bylo. Wait. A tady je klíč. Klíč je vždycky tady. V téhle místnosti je prostě vždycky tady. Odemču si. A jdeme do dvojky. Tady nějak moc skříní, tady určitě něco vyleze. No, nebudu si toho všímat. Nyní jsou tady něco? Ne. Tak, jdeme. Netuší se to nějak rychle? Jo? Tak. Potřebuju tu klíč. První asi zjistíme, jestli tu potřebuju... Nepotřebuju tu klíč. Ale podívám se... Aha, tady ani nic moc není. Co je tady? Aha, to nejde otevřít. Mě by strašně zajímalo, proč se ta ručka strašně rychle otáčí. A vždycky tam je... Co? Proč se to zaseklo? To je divný. Tak, podívám se semka, jestli tu něco není. Ne, nic tu není. Tak, 8. Asi tudy. Jo. A tohle znamená, že se musím jít schovat, protože tady vybavne takový bobr. Tak, dobrý. Vytáhnu flashlightu. Hele, cítím že tady, že něco někdo přesouvá. A tady potřebujeme klíč, takže ho musím najít. Což se mi nelíbí, protože se mi to nechce hledat, když je tady ta tma. Tady ne. Zkusím se podívat naproti. Ne. Tady. Nepotřebuju. Tak, seberu, co je tady. Nic to není. Aha. Je tady nějaký zvuk, který se mi nelíbí. Tak ho budu ignorovat, protože nevím, co se stane a vědět to nechci. Nelíbí se mi tento zvuk, prosím odejdi. Tam něco musí být. Já jsem nevěděl, že tady je tohle, že tady jsou skřínky.
a jdeme do 14. Na... Kurva, a tady je díra. Šáhá to. To je zase tohle, už jsem myslel, že na mě chce něco ze zadu naběhnout. Počkej, je to 17 nebo 18? Jo, takže musím jít do 18. Uf. Co by se stalo, kdybych šel do 17? No, nevím, nechci to riskovat. Ne? Ne! Uf. Já kdybych tady zůstal venku, tak mě zabije. Tak, dobrý, tady už je světlo. No, mám už to vypotřebovaný, ale nevadí, zkusím někde najít baterku. Ale tady asi se nedá kde. Tady taky ne. Tady vypadá, že se nedá někudy. Možná tady v tomhle šuplíku může být baterka. Ne? Nikdo není baterka. Nevadí, nevadí. Tady taky nic není. Takže tady bude ta páka. Už tady budu. Jo. Tady musím najít tu páku. Tady není. Pivo? Čemu to je? To jsem asi neměl pít, co? No, měl jsem si to schovat, ale když už jsem to vypil, nevadí. (27) Už tady dlouho nic nebylo. A, blika. Musím zdrhnout. Pojede vůbec? Co to je? Aha, tak vypadá, že nic. Ale i tak jsem asi měl vzít někde tady ten klíč. I když tady není. Tak ale kde je? A tady je, on je hnedka tady, tak toho jsem si mohl všimnout. No, ale teď už bude. Jo. Dobrý. Tudy. Proč jdu sem? Je tady světlo. Aha, tady je světlo. Tak, tady potřebuju klíč, takže ho musím někde najít. Mně se nelíbí, jak tady jsou pořád nějaké ty zvuky, co se tady děje. A prostě... nevím.
Nepotřebuju oživit, mám plný HPčka. Tralalalo, tralala. Kde jsem ještě nebyl? Aha, to se tady tak musí proobejít. To jako fakt, zase prostě na stole, si dělají srandu, ne? Není tady baterka? Ne. A tady? No, taky ne. Vůbec nevadí. Už 31. Mě zajímá, kdy mě už bude nahánět sík. Že se podívám sem radši, jestli to není klíč, abych se sem zbytečně nevracel. Ne. Tady taky ne. A tady ne. Tady to nebude. Či to bude tady někde. Co to je? Kde je ten klíč? Kde je? Tady už jsem byl. Tam taky. A ještě jedny dveře. Ale to musí být už tady. Není. Tak ale kde to je? Vypadá to, že jsem byl všude. Stejně tu není. Kde je? Ještě tady? Jo. Tak, a teď už jdu do další místnosti. Už chci, aby mě naháněl ten cík. Tak ale tohle je masivní. Teď nejede? Aha, tak jede. Teď jsem malem umřel. Jak to, že tady nerozbil ty světla? No, nevím. A? Už bude sík za chvilku. Sík bude za chvilku, protože už jsou tady oči. Jo, zapalovač. A klíče. Ne, nebudu na ně čučet radši. Nevím, jestli mě můžou zabít ty oči. Jako jenom ty oči, ne sík. Jo, jinak tuhle hru hodně doporučuju, nezapomeňte dát nějaký komentář. No všechno tohle. Ne, už jsem tady. Ne. Podle mě to bude až v další té místnosti. Ne, už tady. Tak, teď musím být úplně strašně rychlej. Nezabij mě hlavně. Rychle. Kam mám jít? Já nikdy tady nevím, kud mám. Teď se mi to nějak seká, nevím proč. Tak, tohle bude asi konec videa. Děkuji, že jste se podívali. Dejte like, odběr a vidíme se u dalšího videa. Pa, pa!